Třetí místo je prostě neuvěřitelný v mé kariéře, to, co jsme dosáhli. Jsem si jistý, jestli tady někdo někdy z KTM zajel takhle rychlý čas. Od Oruž sme mali pódium, takže je to niečo, čo teraz, dá sa povedať, ešte vstrebávame a je to vynikajúci výsledok. Snažil jsem se navnímat co nejlíp tráť, nejlíp auto, co to šlo, vlastně na ty podmínky, co byly, a snažil jsem se dělat maximum a vlastně porovnávat s Matěm a nějakým stylem dosáhnout pak co nejlepšího času. Tá kvalifikácia dopadla vynikajúci, jednoducho dal som to úplne najlepšie, ako som vedel a som bol jednoducho z toho spokojný. Chtěl bych vyzdvihnout to, že se nám podařilo setup do kvalifikace, kde Matěj zajel nejrychlejší čas ze všech KTM. To je jeden z nejtěžších okruhů vůbec a pro mě to bylo spíš ještě strach z toho velkého přetížení. V Ouruž jsem rád, že jsem to zvládl, ale za mě musím říct, že první dvě kola byly extrém, protože se mi nahoře úplně zatmělo a než jsem si zvykl na ty přetížení, bylo to velmi těžké. Závod 1 pro mě, tak já jsem šel do toho hodně s respektem. Viděl jsem, že jsem třetí lajně a viděl jsem za sebou i Mercedes, takže jsem věděl, že musím být hodně rychle na startu. Při pitstopu jsme na výjezdu byli na druhém místě, což beru jako super úspěch a vizi toho, že máme rychlost, jsme schopni být vepředu. Bohužel tím, že se tady hodně skáčou obrubníky, a je to náročný na auto, je to náročný na jezdce, na techniku, na psychiku, na všechno, tak bohužel nám při výjezdu z boxu do kopca, při trakci, při bumpu, při zařazení praskla polosa. Je to jednoducho spojenie techniky a jazdca a niekedy sa to stane. Druhé preteky, štart z druhého miesta, prvá zákruta, tak jednoducho tam išli traja vedľa mňa. Ja som si myslel, že to bude také pokľudné, ale nebolo. Jednoducho mal som správať tam niekoho, potom už ďalších dvoch som nevidel, logicky. Takže chcel som to prejsť veľmi bezpečne. Když jsem viděl start a Mati, jak tam bojoval, jak se tam tlačil, valil, jel extrémní bomby. Ma tam jednoducho sandvičli, bol som v strede, bol veľký náraz na ľavé predné koleso, tam som stratil asi 3 pozície. Aj tak možno podvedome som išiel pomalšie do Rúž, pretože som nevedel, čo to ľavé predné koleso, či nemá nejaký defekt, nechcel som to tam niekde zahodiť. Aj v prvom kole som mal jeden taký veľký moment, že 230 km rýchlosti v známej zákrute Blanchimo sa mi to utrhlo. No asi tam išiel trocha rýchlo a jednoducho išiel som do štrku, potom som sa vrátil, jedno miesto som stratil. A dovez auto do boxu, de facto v pořádku, takže bylo to cajk a já jsem pak převzal auto a snažil jsem se prostě držet nějaký tempo, co to šlo. My sme odjazdili vynikajúce preteky, nemali sme veľa track limitov, nerobili sme veľké chyby, auto, technika fungovala, takže toto celý tím potreboval. Vidieť jednoducho chalanov dole, ako sa radujú zo 3. miesta, máme zimohriavky teraz, jednoducho pracovali asi 3 dní do 2. v noci, to potreboval celý tím. Je to super, jakože k sobě má člověk takovýho pilota a říkám, pro mě to bylo ctí a jsem neskutečně rád, že se mnou jel Matěj Homol. Třetí místo je prostě neuvěřitelný v mé kariéře, to, co jsme dosáhli. Musíš mať presné brzdné body, musíš to presne všetko dať na to, aby si bol rýchly. Ide to veľmi rýchlo, tak je to také na srdíčko. A je to jednoducho krásne a tá jazda jednoducho v GT2 na SPA, na vysokorýchlostnom okruhu, tak je jednoducho fakt musíš byť tak veľmi odhodlaný do tých zákrut ísť, veriť si a to je na tomto ťažké, takže paráda. Vezieme domov na Československo, pohár za 3. miesto, díky.